A vy jste prosím vás, který ročník, jestli se můžu 25. 25. No, 25. A vy jste se narodila v Polsku. V Polsku, no. A pak... No, mě právě 12. května těch 42. mě vyvezli. To jste šla jako na nucené práce do Německa? Ano, to nás vyvezli. A tam jste dělala co? Byla jsem tam v zahradě, to bylo nás tam 6 děvčat. Ono to tak, my jsme to přijeli do toho Německa, tam na tom, v tom Stendalu, na tom nádraží, tam už byli ty, co chtěli ty děvčata k sobě. Tak to byl zubař, a on měl velkou plantáž špargly a měl ještě k tomu velkou zahradu. A oni mu špardle, počkejte, jak se to jmenuje. Takový to dlouhý bílý, ten nože musíte vysekat. Je to takový dlouhý, je to bílý a je to takový to, jak to bylo. Ne asparagus, ne? Ne. To nevadí, my si počkejte. Moment, nemůžu si vzpomínat, to neříkám na to. No, a mám se vzal 16 si vybral. Byla tam z Kempna, z Ostřešova, a já měla kamarádka, byla 3 jsme byli z toho všechny Polky. Všechny Polky. A jedna byla z Kempna, a pak jedna byla z Poznáně, ta jedna byla ze Zduňské Voli, to je tam od, jak se to Zduňská Vola, to je tam na Lvov, tam někde, z té strany. A nás bylo 6 děvčat. Tak nás vzal do té zahrady. Tam jsme měli takovou, byla to taková kolna, dřevěná, a oni tam ty špargle řídili. Safra špargle. Zeptejte se zelenáře, tím vám to poví. A tam jsme tam měli poschodili postele, a tam jsme byli 6, tak jsme měli, jak měli tam skříň, šaty na to. A měli jsme tam i takový sporák, udělaný jako z cihel, a tam jsme si mohli vařit, jo. No a tam bylo naše bydlení. Bylo to pěkný, bylo to tohle. Pumpa tam byla, tak vodu jsme měli, to jsme si vožali, jo, nádobí tam bylo. A ta paní, ta Němka, co byla to, ona nás měla i listky a ona měla patronátem nás. A ona byla moc hodná ženská, ta paní. Ona nám vždycky tohle přidala něco a tak, ona taky měli takovou zahradu a to. Moc hodná ženská to byla. Ona měla dítě, to dítě nechodilo. Mělo hlavu velkou, nemluvilo. Jak to je ta nemoc, já nevím. Ale pak to dítě prý umřelo, já jsem se potom dozvěděla. No a takže oni ty děvčata i zas chodili pomáhat s tím koupat a umývat a všechno. A tak jsme tam byli takhle. No a potom, a byli tam ještě Taliani, to byla táta, 2 dcery a sestřenice. Ta byla blonděta a ty druhý byli černí. Takže jste mluvila německy tam, v Německu? No tam jo, a já jsem se tam ale německy naučila. A mluvíte do dneska? Mluvila jsem, ale už dneska těžko mi to, bo jak nemluvím dlouho, zapomeneš. Tyhle pajráky, tyhle nerozumím ani slovo. Tady jako no, ne, ty ne. Víte, ale to je plat. Bo paní, co byla s náma, taky tam byly Němky, co v té továrně. No potom, když byl konec, to bylo v květnu, a my se v listopadu, že nás pustí dom ten šéf a z jara mu přijedem. Jenže bohužel pracovní úřad to nedovolil. A tak nás dali do ty továrny. Ve Stendalu byly 2 konzervovky. Jedna byla velká a to byla taková menší. Tam dělali v ty velký. Tam měli i tu Lagerführerku, jo. Tam bylo děvčat moc a tam se dělalo ovoce a maso a všechno. A my měli, tam byla taková malá, to šlo se na Borstel, tam bylo to letiště, a na ten Borstel to šlo. A tam byla tak jsme tam dělali. Mrkev, cibule, petržel zelenou, to se všechno sušilo, brambory, to se všechno sušilo, jo? No a ty jabka se vařily a profasírovaly se přes tu mašiny. No pak jsme dělali, a když bylo v letě, byl ten zelený hrášek a to se člověk ve 4 hodiny vstalo a šlo se udělat, potom musel zpracovat, jo. To se muselo tohle uvařit a to se do konzerv šlo. No a to brambory taky, očistili to a šlo do takový, bylo veliký kotle 3 nebo 4 a potom byl takový bazén ohromný. A to měli na takových dínkách, jo, a to byly takový vysoký kýble takhle.
takhle široký, takhle vysoký a měli sami díry taky. A oni ty brambory prvně dali jak do těch, zase ob mašinu očistilo, pak se ty očka museli rukama vydlubovat, pak se to do mašinu na dudličky nadělalo, pak se vzalo do těch kyblů, to se v těch kyblách do té studené vody, to vytáhli, pak šlo to do vřelé vody. A chvíli v té vodě bylo, pak to vytáhli, dali do studené vody. A tím ten škrob z těch brambor vypadl, víte? My ten škrob museli dodat. Já vám to ale říkám, jak to bylo, jak jsme to dělali. A tam byly takové ohromné 2 pece a tam bylo 5 plit takhle. Jo? A ty plity, to byly vždycky, se táhlo jedna, takže vždycky poposouvá se jedna dál. To za těch 5 plit, tak ta jedna už byla suchá dole. To bylo takový koryto ohromný, to koryto podšouplo, tak se zběhlo do šikma, tak to jsme vysypali do toho. A pak zase to prázdný se nasypalo. Těma bramborama nebo mrkev, to se taky tak dělala, jo. Mrkev a zelený petržel, to se zase musel prát, bo to bylo špinavé, to zase to taky se sušilo, to zase šlo do pytlu. No a potom v zimě, když nebyla práce, tak jsme tam měli ve sklepě kamna, a tam jsme to pili a tam jsme to dělali, taková mašina, vám se dělat do těch balíčků. Mrkev a takovou tu zeleninu, všechno, jo. No to všechno na frontu šlo, bo zmrazený, aby to nezmrzlo. No a takhle jsme to tak dělali, no. Měli jsme se tam, my měli ale byt pěkný, bylo to postavený nový, takový, a to bylo zděný, ale bylo to pěkný topení, tam jsme měli, že jsme tam měli uhlí na hraldě, tak jsme tam donesli a šéf vždycky přišel a říká, děvčata, jděte do sklepa pro brikety, tohle je moc silný na ty kamna. To byly to Petry vysoký. My naládovali. No, na Vánoce jsme tam kuchyň měli. Jak dlouho jste tam byli? 3 roky. 3 roky. Dokonce jsem tam podala, byla až do toho, jo, války, v té konzervárně. No, pak jsme byli... Jak jste poznala manžela? No, my jsme se tam ve 44. poznali. No, taky po bombardování to bylo zrovna, jo. Taky tam tenkrát to udělal paseku. No, tam byl hlavní úzel trať. A kde to bylo? Stendal. A ono je to Berlin-Magdeburg. A Stendal je v prostředku. Aha. To byl ten hlavní trať. No, ale tam letiště byla, tam moc nějak neudělali. Ale tam tenkrát ta trať, jo, pak tam opravdu byl takový krásný park, tam byly tak krásný parky. A těch stromů v cizích, těch smrků, toho všeho, to byla nádhera tam, jo. A jak jsme zase byli v tomhle. A takže oni tam byl potom kousek dál, tak měli tam takový zvířata měli a to při tom bombardování tenkrát taky to tam zahynulo, ty zvířata. Ryby tam byly, tam byl takový pěkný rybníček, taky to tam zhynulo všechno. No a potom, když už jsme, to už bylo 45. to už bylo všelejak, no a taky nakonec mě taky předali jinak jinde, to jsme byla jsem zase do toho, jak se to jmenovalo. Je to 30 kilometrů od toho bylo. Dobře, jak se to jmenovalo? Tangechyte, no mi se zdá, že Tangechyte. A tak zase jsme dělali na trači. Jsme tam toho Němce a podbíjeli jsme ty pražce. Ona jsem tenkrát taky, já tu nohu špatnou, jsme tohle a vždycky na dětek voní a říkám, a pane, nehoňte nás, my to přece jsem děvčata, my máme takovou sílu a chlapy. A jsem s nimi vycházel. A nakonec, nám tam byl konec a ono nám najednou, my jsme tam v té ubytovně bydleli, najednou nám začal někdo střílet do baráku. No, a to jsme teda měli v ofere. Ale holky nemeškaly, popadly kus hadru, zbalili, bo jel červený, vy se trčili z toho a byl pokoj. Oni myslí, že jsou tam Němci skovaní. Nebo to Rusáci, nebo někdo tam šel, Rusáci, nebo tyhle. No a my jsme potom skončili, byl klid, no ale teď říkám, jak já se do toho Stendalu dostanu. Protože já jsem tam měla věci, všechno, jo. Já jsem si vzala pár, co jsem potřeba. Dlouho jsem tam nebyla, asi jsme tak byli. Ty 2 měsíce jsme tam byli. No. A přijel, tam byla sestra a on tam byl bratr, tam měl
právě s tátou se znal ten kamarád a říká, jedu tam a že on má tam sestru. No, a já říkám, a vy jste ze Stendalu a vy znáte? No znám. A vemete mě domů? Jo, byla taková. A vemete mě domů? Jo, vemu. Víte, já jsem se nebala. Já jsem ho neznala, toho člověka. Ale já říkala, že zná jako Mirka, že zná. Veme na kole, on byl na kole. A tak jsme jeli těma lesama a tak. Chvíle na štangli, chvíle jsme šli pěšky a tak jsme se dostali domů. No, tak on bydlel v tom hotelu tam, v tom Stendalu. A teďko, bylo už 8 hodin nebo 9 a ta paní hotelierka viděla, že jdem a ona říká, ale on tam bydlí. A já říkám, už nepotřeba, když byli v sobě. On mě slyšel, jo, a ten kamarád říká, tak, tady ti vedu. Tak takhle já jsem se dostala, protože ne, nijak bych se byla nedostala, oni vlaky nejezdili potom nic, jo. No, takže jsem se takhle dostala. No, pak jsme, ještě on dělal, manžel jako dělal v Krejčovině, jo, on dělal u toho Müllera, to byl obchod velký, a pak byl hned byla dílna, takže si tam mohl krátě ušít, nechat, co chtít, olatky měl nádherný teda. Když jsme šli domů, tak vydal tátovi na oblek, mě na kostium. Ještě jsme dostali cichy. On říká, Mirku, zůstaň tady, co já si počnu. No a on tam byl taky Volaň, bez Dačic. No a ten byl taky Krejči. No pak konec s ním. Já jsem, ale on se taky dostal domů potom. No a říkám, tak my jsme se takhle dostali tímhle způsobem z toho Německa domů. No,